dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji určitě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji určitě. Dobrý večer, dámy a pánové. Včera jsem viděl na náměstí Jana Palacha, jak na Umprum visejí takový velký nápisy a plakáty, všechny ekologický, mrtvá planeta, chraňte přírodu a tak dále. A jak vím, tak ty mladí v pátek už do školy nechodí, protože chodí chránit planetu. Proč, což mám ohromné pochopení. Já bych taky radši chránil planetu, než chodil do školy. Ale já jsem i proto, jak si být ekologicky ohleduplný, a myslím si, že jsem. Já topím tepelným čerpadlem, mám čističku, u nás na vsi jedinej. Ale on to taky stojí nějaký peníze teda s dovolením, no tak on si to každý dovolit nemůže. A i k tomu jsem ohleduplnej. Já totiž miluju blížního svého, takže chápu, že pro někoho to může být taksi materiálně náročný, takže si to nemůže dovolit. A u těch studentů jsem tak přemýšlel vyvěsit ty plakáty, pak jít do průvodu. No to je docela dobrá ochrana přírody, ale já se rád držím toho podle skutků, suďme je. Jako říkat něco, tak to není nic těžkého, ostatně tenhle pořad je toho důkazem, ale co děláte? Co kdo pro to udělá? To se mi zdá důležitější. Takže já nic proti tomu. Teď jsem se dočet, že je naprosto nepřijatelný lítat letadlem, protože ta ekologická stopa je v Turánu strašná. Čili co jste si neodlítali do teďka, to už neuvidíte. A jsou světadíly, kam se jaksi bez letadla těžko dostanete, protože než tam jdete lodí a vrátíte se, jak zemřete. Takže je to krutý, no ale jste-li skuteční zastánci těch přísných ekologických kritérií, tak o některé části světa, dá se říct, o většinu přijdete. Ale těm mladým bych rád řekl, tak samozřejmě, já vám rozumím, já to chápu. A co doma? Čím to pijí vaši? A čím to pí dědeček a babička? Nemají náhodou odporné dříví nebo uhlí? A jestli ono, tak musíte na brigádu a koupit jim čerpadlo. 200-300 tisíc, co to pro vás bude? Ta brigáda bude asi delší. Auto, jaký mají auto, kupte jim hybrida. 500, 600, jde to. Podle skutku, suďme je. A oni vás zatím podporují na studiích, tak tím bych začal. Nejdřív na brigádu, aby rodiče nemuseli platit to studium a mohli se ekologicky vybavit, pak byste je měli dovybavit a až budete úplně čistý, přijďte za mnou a já přestanu lítat.